Hry od Tech4Bet sa nám líbí čím dál víc. Graficky už vypadají slušne, nabídka herných možností je veľmi dobrá a bonusu je dostatek. A ešte sa im občas podaří byť zatracene kreatívni. Online automat Lumberjack nás zaujal príjemnou hratelnosti a také vizuální stránkou, ktorá síce není prvotřídní, ale snaží sa odlišiť a to sa cení. Výherný automat Lumberjack nabízí vizuál, ktorý si zapamatujete. Ne, že by byl tak originálny a zvedal nás ze židle svou krásou nebo alespoň animacemi. Nic z toho. Je však kreslený, kreatívny a je vidieť, že si s ním grafici dali hodne práce. Nejedná sa o žiadnu ořezanou šablonu. Zvukově je hra průměrná a máme pocit, že zvuky byly použity hned v několika výherních automatech společnosti Tech4Bet. Ale netrhali nám uši a nevypínali sme je během hraní, jak sa nám to často stáva u konkurenčních her. Lumberjack vizuálem neurazí, ale stín průměru nepřekročil. Parametry slotu Lumberjack Online také balancují na hraně průměrnosti. Jedná se o pětiválcový automat se třemi řádky a 20 pevnými výherními liniemi. Abyste získali výhru, musíte aspoň na některé linii spojit nejméně dva, obvykle však tři stejné symboly do výherní kombinace. Další podmínkou je, aby výherní kombinace začínaly na válci úplně vlevo. Ve většině online automatů musíte zřetězit tři symboly v řadě. Ve hře Lumberjack potřebujete při dvojici symbolu pouze dva symboly. Dřevorubec a medvěd, dva nejcennější symboly musí být na obrazovce v požadované kombinaci pouze dvakrát, abyste získali výhru. Velmi příjemným zjištěním je, že za pouhé dva dřevorubce získáte 20násobek sázky. U dvou medvědů je to 8násobek. Automat Lumberjack se ovládá poměrně snadno. Všechny důležité ovládací prvky se nacházejí na herní obrazovce nebo v její spodní části. Ty, kteří dávají přednost jednoduchým hrám, potěší, že jich zde mnoho není. V podstatě stačí pomocí dvojice šipek nastavit hodnotu sázky a poté rozhodnout, jak se budou válce točit. Buď je roztočíte ručně po každém kole hry, nebo spustíte automatickou hru, která bude hrát za vás, dokud ji nevypnete. Kromě možnosti vypnout zvuky tu nic jiného není. V rámci bonusu nás Lumberjack překvapil. Tedy ne, že by nabízel něco, co jsme už tisíckrát neviděli, ale nabízí to s příjemnými rozšířeními, které mají potenciál udržet vás déle u hry. Například symbol Wild funguje v praxi tak, jak ho znáte. Může nahradit chybějící symbol v nevýherní kombinaci a vytvořit tak kompletní a tedy výherní kombinaci. Lumberjack k tomu však přidává to, že každý symbol Wild na výherní řadě přidává k výhře také násobitel. Jeden symbol Wild znamená, že se výhra násobí dvakrát, dva symboly Wild násobí čtyřikrát, tři symboly Wild násobí osmkrát a čtyři symboly Wild spolu s dalším symbolem ve výherní kombinaci násobí až 16krát. Druhým bonusem je klasický symbol Scatter. Roztočí se pouze na válcích 2, 3 a 4. Za 3 symboly Scatter získáte 10 bezplatných kol. V nich se hraje podle jiných pravidel. Když totiž získáte výherní kombinaci, nezmizí, ale zůstane na místě a vy získáte bezplatný respin. Dál se však budou točit pouze ty symboly, které nebyly její součástí. Pokud následně získáte další výhru, celý proces se opakuje a získáte další kola, dokud se neobjeví nové výherní kombinace. Když vám štěstí dojde, točíte znovu už všechny symboly. Samozřejmě zdarma, protože jste v bonusových freespinech. V online kasínech najdete také pokračování hry Lumberjack 2. Ten je velice podobný prvnímu dílu, jediný podstatný rozdíl je v tom, že automat Lumberjack 2 využívá lavinový efekt. Výherní kombinace zmizí a místo ní padnou symboly nad ní nebo do horní řady přidají nové. Pokud se vám táto funkce líbí, doporučujeme vyzkoušet přímo dvojku. Pokud se spokojíte s klasickou hratelností, postačí vám jednoduchý dřevorubec. Lumberjack má potenciál zaujmout i hráče, kteří si na jednoduché automaty příliš nepotrpí. I když je základní hra poměrně standardní, bonusy dělají z tohoto slotu příjemnou adrenalinovou hru, ve které lze získat pěkné výhry. Pokud stále váháte, vyzkoušejte si bezplatnou demoverzi a zjistěte, zda vám hra vyhovuje nebo hledejte dál.